Tak, přátelé, já vás moc zdravím. Mezi tou minulou nahrávkou a touto nahrávkou plynulo asi 2 týdny. Já jsem byla na dovolené, byla jsem v Egyptě na poušti, měla jsem velikou touhu spát pod širým nebem, pod hvězdama, což jsem tak učinila. Přivezla jsem si akorát na stydnutí, takže jsem trochu nemocná, léčím se tady, tak se omlouvám za svůj chraplák a možná i za kašel, který přijde. Tak, já jsem dneska chtěla dotáhnout tu nahrávku v tom, abych vám představila ty jednotlivé esence, ty jejich kvality a témata, která otevírají. A jak už jsme si řekli minule, tak práce s esencemi je hluboce transformační a neomezuje se to pouze na osobní rozvoj, ale samozřejmě je to hlavně o mně, o mým rozvoji, ale prolíná se to do všech oblastí mého života, včetně všech vztahů a včetně pracovního prostředí. Takže samozřejmě, jak zvládáme svoje emoce, jak zvládáme svoje nějaké bolístky, zranění, strachy, emoce, i zlosti a tak dále, smutku. A nebo i to, jak zvládáme se nastavit v mysli, mm, ten způsob přemýšlení, tak to vlastně ovlivňuje naše chování, ovlivňuje to všechny naše vztahy, ale ovlivňuje to i vztahy v týmu, to, jak vedeme druhý lidi, ovlivňuje to kvalitu naší práce. Takže pojďme se podívat na ty jednotlivé esence a na ty jejich dary. Já začnu zelenou esenci, o té budu mluvit více, protože to je to, co nás teďka čeká v prvních 2 bocích. Kvality zelené esence jsou láska, sebeláska, je to soucit, je to léčení a je to odpouštění. To jsou ty hlavní kvality zelené esence. A zelená esence vlastně nás učí, jak si můžeme vážit sami sebe, jak respektovat své vlastní potřeby, to, aby jsme se vnímali, do jaké míry respektujeme signály svého těla. Učí nás vlastně jako pečovat o sebe, o své potřeby, tak abychom na sebe nezapomínali a nepřehlíželi se a je to vlastně bezpodmínečné přijetí sebe sama. A je důležité, aby jsme si dovolili cítit soucit se sebou i ve chvíli, kdy uděláme chybu, nebo když se nám něco nedaří. Ono je to snadné to dělat, když jsme v pohodě, ale když se nám nedaří, když selháváme, tak v tu chvíli potřebujeme hodně lásky k sobě, aby jsme se přijímali i v těchto okamžicích. Je to vlastně přirozené léčení, otvírá nám to srdce i vůči druhým. A skrze lásku k sobě potom si můžeme velmi snadno odpouštět. A zase je to přirozené i druhým směrem, i vůči druhým lidem. Můžeme se díky té sebelásce dívat i na svoje vlastní stíny, na to, kde nejsme dokonalí, kde možná selháváme. A pokud se nepřijímám, tak ve mně zůstává neustálý boj. A určitě to znáte, kde tam je vnitřní boj s něčím, co nechci v sobě vidět, to, co se mi na mě nelíbí. A ten boj vždycky potom, když tam je, tak nějakým způsobem z nás vyzařuje, vysíláme ho ven. A to se mi zase vrací zpátky. Jsou to takové ty situace, kdy nerozumím to, proč ten někdo se ke mně takhle chová. A možná vůbec nevnímáme, že my se taky tak chováme. A že vlastně to je jenom obraz toho, co my vysíláme. Takže my se učíme následovat hlas svého srdce, tak abychom potom mohli i lépe odpouštět snadněji. Naladíme se vlastně jako na pole se zelenou esencí, na pole lásky, protože to je prostě největší léčitel. A ten
největší léčitel je vždycky ve mně, uvnitř mě. Nikdy to není ve vnějším světě. Takže skrze tu hlubokou sebelásku začnu vnímat i tu vnitřní krásu potom v sobě. A to, co je moje vnitřní krása, většinou už si potom začnu uvědomovat, že to je to, co je ten duchovní přesah, že to je to božské, takže začnu i sám sebe vnímat jako božskou bytost, což je neskutečně léčivé. Tak, takže téma zelené esence je hodně o otevírání srdce, odpouštění sobě i druhým. Je to o přijetí se, sama sebe, tak, jak jsme se všem všude. A je to hodně o léčení toho našeho vnitřního dítěte, té naší části, která někde uvízla ještě jako bolavá, smutná, možná se cítila, nebo cítí ještě někde přehlížená, neviděná. A možná i my ji dáváme někde na stranu, kde se necítíme dostatečně komfortně. Že tato naše vnitřní část toho vnitřního dítěte je potřeba taky jako dát jí do světla a popovídat si s ní, uvidět ji. A to je to, co budeme dělat příště. Tak. Takže když si sami sebe vážíme, máme se rádi, tak se to samozřejmě promítá potom i do naší komunikace, do všech vztahů. Lépe si nastavujeme hranice, začneme se otevřeněji, láskyplněji vlastně vyjadřovat a druzí to prostě vnímají taky, jo. Je to vždycky odraz toho, ten měšek nám vždycky odráží to, co my vysíláme. A já mám pro vás 2 doporučení k zamyšlení, nebo 2 otázky, tak abyste se vlastně na příště, když se potkáme, tak aby už jste si pohrávali s tím, že se budete ladit na téma přijetí sama sebe v lásce. Je to první téma. Potom také na to, abyste si trošku naladili na to svoje vnitřní dítě před tím prvním blokem. A ta první otázka nebo to téma, na který bych byla ráda, abyste se naladili, je to, jak vlastně si projevujete lásku a respekt k sobě. Takže to doporučení je, abyste si všímali, jakým způsobem o sobě přemýšlíte, jak se sebou zacházíte, kde si dovolujete být na sebe laskaví, anebo do jaký míry si to dovolujete a naopak do jaký míry je tam prostě ten vnitřní kritik aktivní, nebo do jaké míry tam máte v sobě ten vnitřní boj. Jak často na sebe zapomínáte. Tak jaký míry nebo jak moc dokážete přijmout i všechny svoje stránky, to znamená i to, kde se máte rádi, ale i to, kde možná se cítíte znejštění a víte, že se děje něco ve vás, co možná není úplně v pořádku. Tak zkuste si tohle trošičku zmapovat, nemusíte si to vypisovat, psát, jenom si to tak jako pozorujte u sebe a my se na to podíváme spolu potom hlouběji. Tak to je to první téma, přijetí sama sebe. A druhý téma je vlastně vztah, jaký máte vztah ke svému vnitřnímu dítěti, té své vnitřní části. Tak možná k tomu vám pomůže, abyste si vzpomněli na chvíli, kdy jste byli děti, kdy jste se cítili zranění, smutní, odmítání někým rodičema možná, nebo ve škole, nebo kamarádama, nebo přehlížení, nebo vzteklí, nebo frustrovaný.
Prostě každý máme něco, co se nás víc týká. A do jaké míry se vám vlastně to děje dnes, že jste v těch podobných emocích a jak dneska na ty situace reagujete? Co to vaše vnitřní dítě vlastně jako potřebuje, aby se cítilo bezpečný a milovaný? Tak a zkuste se na to naladit tak, jak vám to půjde. Zkuste se i podívat na to, do jaké míry se vám daří být hravý, radostný a být vůbec v kontaktu sami se sebou. A já mám takový doporučení, kdybyste si vzali potom na ten první blok sebou pár fotek z dětství. Nemusí to být mnoho, stačí jedna nebo tři, to je jedno, nemusí to být jako celý album. A i kdyby to byl problém se k tomu dostat, třeba jste to měli u rodičů, tak si to nechte ofotit a poslat a můžete to mít klidně i v mobilu. Ale bude fajn, když se na to budete moc podívat, když se potom tím budeme zabývat. Tak, k černé esenci. Černá esence má kvality skutečné síly, takové té skutečné pravdy, autenticity, klidu, míru, takového lehkého humoru. A je to vlastně, cítí se to jako takový propojení se smírem, propojení s absolutnem. Nebo hodně, když se na to naladíme, tak to můžeme vnímat jako královskou majestátní sílu. A černá esence nás vlastně propojuje teda s tím hlubokým vnitřním klidem v sobě, s tou skutečnou silou. A to hlavní téma je to, že nás učí čelit vlastně strachu, nějaké manipulaci, která samozřejmě ve společnosti, ale i velmi často v rodinách je na každodenním nějakým pořádku. Učí nás vlastně nebýt v nějaké přehnané kontrole. Také se s ní učíme měnit nějaké limitující přesvědčení. A zůstáváme potom vlastně v takové pevnosti v nějakých náročných situacích. Takže je to esence pravdy a odvaze vlastně jako čelit, nebo je to o odvaze čelit realitě taková, jaká je. Je to téma také smrti a umírání. A zároveň se učíme v černé esenci i transformovat strach do černé esence, tu energii strachu. Tak. Když půjdu bílé esence, tak ta má kvality jasnosti, stability, důvěry a osobní vůle. Takže to téma jsou pochybnosti, je to takový to, když jsme hodně nejasní v sobě, máme hodně zmatku, nemáme dostatek vůle něco dělat, nejsme vnitřně stabilní. Takže bílá esence nám pomáhá nalézt tu vnitřní stabilitu, důvěru v sebe sama, ale důvěru i v to, co nás převyšuje, v nějaké vyšší principy. Zároveň nám přináší jasnost v našich rozhodnutích. Máme pak jako přirozenou vůli a jasné vize, co chceme. Je to vlastně jako mužská energie, to už jako to říkám, jak to slyšíte, a týká se to tématu našeho táty. Takže otvíráme, v bílé esenci otevíráme a řešíme vztah s naším otcem. Protože to, co jsme získali od toho táty, tak nějakým způsobem s náma jde. My to potom vlastně používáme, pokud ten táta byl slabý, nebo neměl tyto kvality, nebo s náma nežil, byli jsme jenom s maminkou, tak možná nám tato kvalita úplně chybí. A nebo nebo jsme od ní oddělení. A nebo obráceně jsme to všechno vzali jako po mužsku a zase není tam rovnováha. Tak, další esence je zlatá. Zlatá je o lásce, o jednotě, o léčení nervového systému. Ta láska je trochu jinýho typu než ta zelená, s tou zelenou esencí. Se zlatou esencí jsme se nejdřív potkali, jsme byli v bříšku u maminky. Víte, že to, co vnímá maminka, tak se přenáší i na dítě.
dítě ještě v tu dobu zažívá úplnou jednotu a není schopné rozeznat samo sebe, to, co vnímá ono a to, co vnímá maminka. Ne každá maminka byla připravená na mateřství. Takže z tohohle období jsme si přinesli různá traumátka, pocit, že nejsme chtění nebo že se nemáme narodit. Takže v tomhle semináři nebo tady se zabýváme tím, že procházíme prenatálem, porodem a těmi prvními měsíci po porodu a vlastně přepisujeme ty negativní vzpomínky, které v nás někde hluboko uvízly. Takže zlatá esence otvírá cestu k tomu pocitu jednoty, přijetí, lásky. Opravdu tam je léčení toho nervového systému, protože v tom prvotním úplně, pokud jsme nebyli přijati, tak opravdu ten nervový systém dostal zabrat. A taky nám vlastně to zase o vztahu mě a maminky, mojí maminky, pomáhá nám vlastně jako znova navázat ten láskyplný vztah s maminkou a se světem. Léčí vlastně takový ty emocionální zranění a přináší hluboký pocit bezpečí a podpory. Tak. Byla zlatá, na zlatou vlastně jako navazuje červená, protože zlatá je o jednotě, to znamená, to ráda popisuju tak, jako, že vlastně, když jsme ve zlaté, tak jsme v takovém ještě zlatým vajíčku, cítíme takovou tu jednotu. Ta červená esence je takový, když se to vajíčko prolomí, protrhne, skořápka se rozbije, my z toho vylítneme, tak to je vlastně o životní energii, je to hodně o životní energie, sexuální energie, je to hodně o vitalitě, o vášni, o odvaze, tak to je červená. Ona nás propuje vlastně s tou naší životní energií, s tou naší vnitřní silou. Učí nás, jak se postavit za sebe, jak vyjadřovat své vlastní potřeby, jak žít s vášní. Pomáhá nám taky se zbavit nějakých závislostí na splývání s druhými. Pomáhá nám vlastně i se oddělit, někdy zůstáváme v takovém tom přilepení se nebo na hlubším navázání, nezdravým navázání se ještě na mámu nebo na partnera, tak nám pomáhá vlastně oddělit se i od toho emočního propojení nebo emočního, od toho nezdravého závislostního vztahu s matkou nebo s partnery. A tématem červené esence je také potlačený hněv a neschopnost se vlastně jako ukázat před druhými, vyjádřit se. Vlastně tam takový ten stud a pocit, že musím být ta hodná holka nebo hodný chlapec. Takže my se učíme pracovat s tím, aby jsme se ukázali, učíme se vlastně pracovat i s tou zlostí, že ne každý je s tím v pohodě, ne každý zlost dobře přijímá, když někdo je naštvaný, vzteklý vedle něj, tak si to bereme hnedka osobně, cítíme se ohroženi. Tak vlastně tady v tomto tématu se vždycky díváme na to, jak můžeme s tou zlostí i se svojí vlastní zlostí vlastně pracovat a jak ji můžeme vyjádřit, tak aby jsme nikoho nezraňovali, ani sebe a sami sebe, ani nikoho venku a zároveň tu energii, protože to je energie, zlost, emoce je energie, tak jak ji můžeme transformovat do červené esence, do té životní síly. Tak to byla červená a teď promluvím ke žluté. Žlutá esence má kvalitu radosti, hravosti, tvořivosti, takové oslavy života. A je to vlastně esence, která nám pomáhá nacházet radost a hravost v takovém tom každodenním běhu života. Vlastně léčí zároveň takovej ten smutek a vážnost a těžkost, které nás jako v běžném životě blokují. Vlastně zabýváme se tady i zradou, když jsme my byli někým zrazeni nebo my jsme někoho zradili,
Tak to je to téma. Také učí nás tomu, abychom mohli být ve větší lehkosti, aby jsme neměli přehnaná očekávání. Díváme se také na témata toho, kdy jsme příliš vážní, kdy jsme příliš zasekli v nějaké rutině a nejsme schopni být ve flow. A je to vlastně takový návrat k tomu radostnému dítěti v sobě, které bere věci s lehkostí, s hravostí, má schopnost vidět krásu úplně ve všem. Tak, to je žlutá a ta poslední esence, kterou učíme, je modrá esence. A modrá esence má kvalitu vědomí, vlastně sebeuvědomění si na všech rovinách. Na rovinách těla, mysli, emoce, uvědomění si vnitřních hlasů. To jsou ty hlasy superega, s kterými pak potom pracujeme ještě zvlášť, kde my budeme mít ten třetí blok na toto téma. Modrá esence ještě hodně je o sebeuvědomění si těch limitujících přesvědčení, které v sobě máme, něco, co jsme si vlastně jako převzali už možná z rodiny nebo ze společnosti a nemáme, jsme v tom zatuhlí a nemáme vlastně velmi přirozeně nevidíme jiné možnosti. S modrou esencí jsme schopni víc uvidět své předsudky, to, kdy soudíme někoho, posuzujeme pořád někoho druhého nebo i sami sebe. Takže modrá esence nás vede k větší bdělosti a k takovému propojení se sebou. A učí nás vlastně, jak pozorovat víc svoje myšlenky, to, co mi jde pořád na pozadí té mysli, pocity, a čím se vlastně jako dostáváme do mnohem větší, jako hlubšího nebo jasnějšího středu v sobě. Takže je to takový o hodně rovnováze a je to také o tom, aby jsme se dostali do přítomnosti, aby jsme někde neuvízli v minulosti nebo nebyli pořád myslí v budoucnosti. Takže to je modrá esence, ještě mi napadá, že odstraňuje nějakou potřebu, nějaký takový ty neustálý kontroly a vlastně taky pomáhá nahlíct takový jako vnitřní hluboký klid v sobě. A tak vidíte, že každá ta esence přináší specifické kvality a já myslím, že teďka pro začátek je to dostačující. Tak já se moc brzy těším na viděnou a přeju vám krásné dny.